večer, dovolte mi, abych vás přivítala zde v evangelickém kostele na našem školním koncertu, který nese název Vánoce od srdce. Kostel je symbolem nejen křesťanských Vánoc, ale je tady pro všechny otevřen a jsem ráda, že jsme se setkali zrovna zde na místě, které má i svoji historii, a to, že zde stávala modlitebna a po ní byla přestavěna na tento kostel, který je v současné době zapsán na seznamu kulturních památek České republiky. Vánoce od srdce. Vánoce jsou svátky lásky a propojují se srdíčka. Myslíme na ty, s kterými nemůžeme být, a jsme rádi, když jsme se svými blízkými a se všemi, které máme rádi. Já jsem moc ráda, že jste přišli sem v tuto hektickou předvánoční dobu se chvíli zastavit a poslechnout si náš skvělý sbor, který je složen z žáků, bývalých žáků, z jejich rodičů, ale i přátel školy, kteří rádi zpívají. Co ještě uslyšíte? Uslyšíte sbor nejmladších našich žáčků, a to je sbor 1. stupně. A koho vám musím představit, kdo je ta nejdůležitější osoba, která za tohle všechno může, která tohle všechno hudebně zorganizovala. To je paní učitelka Zuzana Vaníčková, prosím potlesk pro ní. A vítám kromě vás tady i její hudební kolegy, kteří nás budou, nebo které budou sbor doprovázet. Budeme moc rádi, program se sestává samozřejmě z vánočních písní a budeme moc rádi, když se kdykoliv připojíte ve zpěvu. Takže já už předávám slovo, nebo spíš místo paní učitelce a můžeme začít.
A z téhleté hvězdy naděje vyplývá, že světlo
Učiteli, můj učiteli, kde jsi mě zanechal, když kdy pršely, to najeteli, to dříve včely, to prací, co sehnali od tábora napíšeli. Učiteli, můj učiteli, kde jsi mě zanechal, když kdy pršely, to na jezeře, to blízko keře, vstup duše pochválí ten domů.
a býti spasena. Nad chlebem svítí hvězda přejasná, světlo jak prostřed dne. Co mine nás a co potkat nás má, to ví Bůh, ale my lidé ne. Andělé oblékli čisté košile, začali vyhrávat písně přemilé. Ten nejmenší anděl, co na dudy hrál, krásal lidé, radujte se, narodil se král.
popřála krásné Vánoce, pokud možno klidné a co možná nejvíc zdraví a pevné nervy do dalšího nového roku. A komu bychom ještě potřebovali poděkovat? Tak určitě farnímu sboru Českobratrské církve evangelické za to, že nám přístupnila kostel, kde se může akce konat. Za druhé paní Kopecké, která nám pomáhala s přípravou kostela. Na přípravě a výzdobě kostela se podíleli i žáci a žákyně naší školy. Dále, abych na někoho nezapomněla, dále máme tady obrázky byly nakresleny speciálně k této příležitosti, kreslili zase žáci naší školy pod vedením paní učitelky Hušnerové. Dále za pomoc s organizací obci Velím, Káje Fialové za organizační záležitosti, všem vystupujícím, kteří si udělali spoustu času při nácviku a přišli nám krásně zaspívat. Doprovodné kapele, prosím potlesk. A samozřejmě hlavní organizátorce, paní učitelce Maničkové. Byli jste skvělé publikum a než se rozejdem, tak prosím, pojďme si spolu ještě zaspívat poslední vánoční koledu. Hezké svátky!